V dnešním screencastu se podíváme na takzvané HTML snippets. Celá řada vývojářů má ráda ASP.NET, ale nevyužívá možnosti drag and drop pro vizuální vytváření stránek, dalo by se dokonce říct, že se jich štítí a dávají přednost přímo psaní značek a HTML kódu. Nic proti tomu, právě protože i tyto vývojáře samozřejmě respektujeme, tak ve Visual Studio 2010 přibyla novinka právě pro tyto skupiny vývojářů, které dávají přednost vytváření webových stránek přímým psaním značek. Je v podobě takzvaných snippets, code snippets, které jste znali v předchozích verzích, například pro C#, kde pokud máte třídu, tak můžete pomocí prop a dvojím zmáčknutím tabulátoru zadat property, čili vlastnost, kde už máte předdefinované políčka, která pouze musíte doplnit. Tahle ta možnost, která byla v C# a Visual Basicu, nyní přibyla i do psaní HTML, respektive ASP.NET stránek. Takže například pokud chci vložit radio button, mám k dispozici snippet radio button, kdy stačí zmáčknout dvakrát tab a přímo se mi vloží kód pro příslušný radio button, kam musím vložit pouze příslušný text. Takže například to bude radio button, kde bude muž nebo něco podobného. Pokud sada snippetů, které jsou k dispozici, vám nevyhovuje, můžete si vytvořit i svoje vlastní snippety, což si právě ukážeme. Snippety, které jsou dodané s Visual Studiem, jsou umístěny v jistém adresáři ve struktuře Visual Studia. A pokud si chcete vytvořit vlastní snippet, můžete začít buď na zelené louce, nebo můžete vytvořit snippet vlastní. Nebo můžete upravit existující, Já začnu tím, že budu upravovat snippet pro radio button, který si otevřu v Notepadu. Titulek mu zadám radio button with style, čili radio button se stylem. Stejně tak zkratka bude radio button with style. A pokud se podíváte na strukturu snippetu, tak nejdřív je tam nějaká hlavička, která říká, co je to za snippet, jaký je jeho popis a podobně. A poté následuje deklarace parametrů a vlastní snippet. Takže my sem doplníme css class rovná se, zde bude doplněný parametr $css $, a musíme ještě zadefinovat tento parametr, kde zadáme identifikátor, tooltip, cascading style sheet a výchozí hodnotu třeba řekněme, že budeme mít styl normál. Snippet uložíme. Buď můžete snippety importovat po jednom, nebo si můžete vytvořit složku a zaregistrovat tuto složku. Já využiju právě druhou možnost. Mám tady na disku složku moje snippety, takže tam uložím jako radio button with style .snippet, což je standardní případ na snippety uložím. Ve Visual Studio pak mám takzvaný code snippet manager, kde vidím pro jednotlivé jazyky, v tomto případě teda vidím pro HTML, snippety, které jsou k dispozici standardně ve standardních složkách a zde buď můžeme přidat, naimportovat nové snippety, nebo si můžeme zaregistrovat celou novou složku. Takže já přidám celou novou složku se snippety, která je na C. Samozřejmě pokud byste chtěli snippety sdílet v týmu, tak můžete umístit někam na sdílený disk a zaregistrovat tuto. Dám OK a nyní bych už měl mít můj nový snippet k dispozici. Takže přejdu na nový řádek a vidíte, že skutečně je tam nový snippet radio button with style, dám tap a
zobrazil se mi příslušný snippet, kdy zadám nový text, žena, a už mám předem vyplněný kaskádový style sheet. Takže tímhletím způsobem si můžete snippety, pokud vám nevyhovují, pokud třeba standardně vypisujete neustále do kolečka některé atributy, tak si je můžete velmi snadno upravit, mít svoje vlastní snippety, můžete je sdílet v týmu a podobně, takže potom vytvářet webové stránky psaním HTML a ASP.NET značek pro vás může být významně rychlejší a pohodlnější s menším počtem úhozů. Doufám, že se vám tato funkčnost líbí a těším se někdy brzy naslyšenou.